Love Mouse Interact Love Mouse. Meeting with a psychotherapist. Kam mám jít jako? Pičo. Kamo, teď jsem začal jebeť. Pičo. Když je noc, máma se chová divně. Ty k***o. Proč mě zamyká? Moje máma mě seřvala a zamkla mě v mojem pokoji. Potom co se odešel, tati. Začal se ke mně chovat zle. Co to hraje? To světlo se mi vyplo sam. Jak mám jako vyčistit cestu? Pozdně! Vidím příšery v mém pokoji. Moje matka mi nevěřila a zavřela mě ve sklepě. Takže moje máma je pizda a zavírá mě ve sklepě, jo? Tak to se s ní asi vyřídím, vole, brzo. Takže nevypínat světla, to nemá ráda. OK, pardon, omlám se, že bych ji udělal ještě jednou. Problémek. Tak nic, jdem nahoru. Nejdem nahoru, nebo co je za problém tady? Kladívka nejde vzít, to páčilo už taky ne. Čau. Jo, tak tady určitě teď nebude jumpscare. Tady určitě jaký bude jumpscare. Žena v modrém dresu mě pošeptala. Velká sranda. Sranda, ne? Big fun? Čuky čuk. A co teď? Mr. Clown. Počkat. Vzal jsem sem přátelé pro něj a hodně hraček a jídla. Chtěl jsem být jeho opravdový táta, aby se necítil špatně a byl šťastný. Dělal jsem pro tohle všechno. Nechápu, proč mě nazývali maniak. Kamo, vážně, mám v tomhle parku hledat klíč. Klíč. V parku, který má 4000 km rozlohu. A hádám, že ten clown mě samozřejmě i může zabít, jo? Nůž! Jajaj, klaune, ty kurvo. Kde? Už jde sem? Čili ho ztratil. No, co tady ty zmrdečku, no? No, co uděláš? Kurva, on je pořád na mě naprogramovaný. Já! Tady jsem, Už to je v píči. Teď to je v píči. Jo. Bingo. Jo, chill. Kde je zvon? Kamo, kde má ta k***a zvon? Tak jsem na kreku. Kamo, nemůže jít čuplíku, když řekl, že ho viděl v mačiné místnosti. Ajajaj! Nechci umírat! Haló? Co mám dělat, píčo, jako? Týpka mi řekne run, ty kokot, a... Tady mezi figurínama, pojebanýma. Something... Něco neznámého mě vystrašilo a bál jsem se z neexistujícího monstra a byla to pouze moje představivost. Nechtěl jsem v to věřit, v to, že moje matka je reálné monstrum. Kluk, co se ztratil před 6 dnama, byl nalezený v nějaký lokální rezidenci, bylo objeveno v nějakém opuštěné chatě mimo město, blízko parku. Podle kluka byl unesen týpkem, co se převlíká jako clown.
když byl na prázdninách s jeho otcem. Můžu progres, nebo co teď dál? Dnes večer dva pacienti utekli z psychiatrické nemocnice, žena a muž. Představují se jako zasnou manželé. OK, nobody cares! Ajaj. Dervex? No, jako jak se mám k tomu dostat, bráško? OK, já se přečtu asi, no jasně, červené slunce, bla bla bla. No jasně, to je nějaká povídačka. Takže Dark Woman in Blue Dress. Takže něco modrý. Takže tohle. OK. Nesmím to dojevat. Vysprt, buď silný, můj bílý rytíři, takže bílej kříž, boom. Nádhera, smurfing, 9. Green, takže zelený, počkej, a to něco znamená. Meadovs, co znamená Meadovs? Co to znamená? Tady jsou dvě zelené věci. Ten se vybál, to je srančka. Louka. Kolečko s křížem. Plánina. Ty píču. Píči špatný, okej, okay, nevadí. Teď už, okej, okay, jenom třikrát to můžu dojebat, teď už chcípnu podle mě. Ale to je jedno, je to jako tady je safe, okej. Okay. Green, black, witch. Takže to bude tam... To bude tohle. Ah! Jo, dobrý, ale bylo to správně. Oh, pizda jedna. Black Witch. Bright Yellow Light. Takže to bude tenhle. Ježiš, tady bude poslední. Tady na tomhle bude jumpscare, podle mě. Tak na 90%, jo? Takže teď se připravte. Na tomhle posledním. Every corner of the green earth from the darkness. Takže nic se nestalo, plus je ticho. Tak tady se něco stane na 1000 000 000%. Hej! I'm throwing a flashbang! Doktor, Petře, are you ready to talk about your child? Seš připraven si popovídat o svém dětství? Neříkám, že se to celý zdálo. Petr. From brzký věk, můj život byl nightmare, vole, víte, co to znamená? Potom, co mi zmizla matka, kam nesmím to překládat. Máš pořád noční můry? Ano, teď jsem jí doslova měl, kurva. At the shelter má... OK, v shelteru mé noční můry přestaly. Nemohl jsem, představím se na to, že jsem zabil svoji mámu. Žil jsem s tímhle painem celý můj život. Teď, když jsem zjistil, že to byli psychopati, kteří utekli, kdo zabil moje opravdový rodiče, tak jsem píčo to jestil dočíst. Dneska po všech těch letech I went astral again, to nevím, co znamená. Viděl jsem všechno, co se stalo. Jo, astral je asi nějaký vole snění kdysi, takže všechno viděl, co se mu stalo. Je to tam, kde jsi poznal a co se stalo dál? Zjistil jsem, že jsem byl dítě a zachránil jsem sám sebe. Doktor, I don't think so. Nah. Píče, tady ti týpci mají strašně dobrý hry, kámo. To Summer of 58 bylo taky dobrý. Hoďku jsem to hrál. Tady ty týpci mají kurva dobrý hry. Škoda, že mají tak krátký, protože pak jim to ty zmrdí refundou, protože na tom nemají 2 hodiny nahráno. To byla dobrá hra, ale.
Takže nakonec se z toho vzbudil a to monstrum byl ten doktor, vole, takže se mu to asi nezdálo, hádám. A to byla realita. I guess.